Ahoj kamarádi, já jsem Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na hru Diablo 2 Resurrected, kde dneska dokončíme druhý akt s Ondrou. Jdeme na to. Tady v té části, nebo tady v té epizodě, bychom měli už dokončit ten druhý akt a já si myslím, že to nemělo by to být tak dlouhý, jako to bylo v tom předchozím díle, protože tam se dělali ten druhý úkol, který byl dost dlouhý. Jenom to také shrnem. Tenhle ten, tady ten čtvrtý a pátý úkol bychom měli udělat v jednom zátahu. A vlastně šestý úkol dokončí druhý a mělo by být konec. Takže tady se jdeme pokecat tady s tím strejdou, co mi tady furt následuje. Claw vipers are fond of magical artifacts. Did you happen to find one in their temple? To vůbec nabízí ten šprot, ty vole. On prodává akorát ty potky. Dobrý, ještě se pokysáme s tím drognamem, nebo jak se jmenuje tady. I've been researching the old records, trying to find the location. Tak, jsem aktualizoval úkol. Ale pokaždý, když vlezu do úkolu, tak se mi furt ukazuje ten třetí, ta animace, že se dokončil. To je asi nějaký bug, tyhle. Dobrý, takže teďka nám to píše, že máme teda najít Arcane Sanctum a měl by být v tom paláci. On by nás tam už měl pustit, protože nás tam nechtěl pustit. Já se akorát jenom tu stavku dám do truhly. A teď by nás tam už pustit měl. Jo, ještě tady ten Kane s náma chce mluvit ještě. Excellent. You have a heroic staff. Carry it with you into... Ty jsi s ním mluvil, Ondro? Jo, já jsem s tím mluvil. Jo, dobrý. To možná proto se ti ten třetí quest ukazuje, že se ti dokončuje furt. Je to dost možný. Tak, jdeme do paláce, teď už by nás tam měli pustit. When the troubles began here, I allowed the terrified harem guilds to join me within this. I have heard of your. You may enter the palace. A už se ti tam zobrazil poslední úkol. Jo. Tak jsme v paláci. Oh. Dobrý, jdeme hledat ten Arcane Sanctum. Sanctum Tantung. Nějak tu stavku budeme potřebovat až v té poslední fázi, když budeme na toho bose. To je to vypadá hezky. Počkej, podíváme se na to v té staré grafárně, jo. Ty vole, co je? Zkusil se to taky? Jo. To je docela vtipný. Tak jde, půjdem nahoru nebo dolů? Počkej, tohle tady vidím. Ty vole, tady jsou schody někam. Tak tady bude kámo, bludiště jak svině, protože tady jsou schody taky. To vypadá, že je to do toho stejného, ne? Počkej, to Herm level 2. Myslíš, jo? A jo, tak jo. Ta hudba ne úplně. Ty ve, oni ho pustí do paláce, on tady hned jim čoruje, co může. Ty vole, podívej se. Aha. Já tady střílím do toho sloupu, ty vole. Hej kámo, cože, ty vole, tady jsou čišníci, ale dávaj jak si mě. Hlavně já jsem zmražený. Zvládáš? Jo. Tak oni mě nechtějí pustit do paláce, já mají plnej ty vole monster. To je, aby si to nešířil dál, víš co, že tady mají monstra. Jo, že to nemají pod kontrolou. Jo. Ty lidi pak by si od nich nenechali vládnout přece. No já si bych řekl, ty vole, tak mi se uhlídaj to a ještě. Chtějí hlídat, no. To jak je to taký barevný, tak já vůbec nevidím ty průchody. Juj.
zražen. Ty vole, ten lučišník byl bejt, pocak. Už neděláš machry, viď? Ty už neděláš machry. Ty, já jsem teďka chtěl jsem na to našel. Našel tak jako tajně, víš, že tam, no, počkej. No. Tam je nějaká místnost. Počkej, ty vole. Na mapě vidím něco takového podezřelého, vydrž chviličku. Jo. Jo, jsou tady schody. Kámo, já jsem z toho prdeli. Tam jdem, no. To palos. Tady by měl i portál, víš, že tam byl jeden portál s takovým názvem. No, tak to nevím. To je to moje kouzlení Misajemanu, ty vole. Já nemí ty potky, ty vole, tak se prdeli. Dobrý den. Jak se ti tam otevřelo? Tady je. Jo, to je vole. No, tak můj nenápadný, já jsem omylem na něj kliknul. No jasně. No tak to, tak aspoň víme, že jsme dobře. Hledáme Erkin Sanctum, vůbec nevím, jak to vypadá. Mělo by to být jako, že, nás, že se dostaneme do nějaký dimenze jiný. To je takový golem, ale tam vidím nějaký schody. Jo, to jsem musel já, ne? Jo, Edka. Ty vole, cože? A, mami! Já se musel jim už dostat. Tam nebyl prolíst. Já taky ne právě, já tam vlezl, ty vole, hned mezi ně, ne. Protože oni nebyli vidět, tak jsem byl v té vedlejší místnosti. Ale dobrý, ustál jsem to. Tak já si to ještě doplním opasek. Klasika. To jsou nějaký mobky nebo co, že tam chceš, že tam seká. No, seká ten šašek, oni jsou tady za mříží. Dávaj mi poison. Jo, tady mám nějakou ohnivou část, počkej, já se jenom podívám, co to dělá. Počkej, nový skill, víš. Ohnivá zeď vytváří stěnu plamene, která spale blízké nepřátele. No, já tady ten skill potřebuji, aby se mi otevřel ten druhej. I když ho teda nebudu využívat. Tak co? Kudy? Tudy? No tady nic není. A tady. Ta muzika. No já jsem to říkal na začátku právě. Jo, já jsem si nějak nepostřehl. Co mi tam vypnul? Další, kam zdrháš? To je počka. A, ale tak.
Vole, co zdráš, ty kreténe, vole. Já machry, vole. A to asi krka. Se na ní podívám jenom. Co žijí? A tam vidím další to. Jaký dveře. Ale nevím, jak se tam dostat. Jo, tudy, pojď. Tady. Tudy? Jo. Tady jsou nějaký škvíry. Jo, to je ten portál. A? To je ono. No, to je ono. Erkin Sanctuary. Já už. Jo, počkej, tak ne. Tak tady je portál hned. No a teď mi musím najít tu knihu a to měl by se nám pak aktivovat ještě jeden quest. Tady budeme chodit těma portálama, to je právě debilní tady to. Já se podívám tady celkově, jak to vypadá. Než se budeme někam portovat. Já tě nemůžu zase obejít. Jaj. Když oni se právě u tebe zastavili, že vlastně nešli do toho ohně. Vidíš ten vesmír? Čiže tady to taky musím ukázat v té původní grafice vlastně. Co? To je jiný jej. Ty tečky jak tam lítají. No jasně. Ale kámo, na tu dobu. To je ona neumí chodit po schodech nebo co? Se jenom podívám, co hrám hru. Fire Resist, chceš to? Je, co ty se vzal, ty vole. Jsi klidně schovej. Protože jako ono zase, když si to dáš do zbraně, tak ti to přidává 35 fire damage. Ne, to je resist. Takže jsi odolnější vůči ohnivým útoku. Jo to jo, ale když to dáš do zbraně, tak ti to dá damage. Aha, tak to zase nevším. To kdy si? Počkej, já tady zapálím ty hajzly. Tak. Money. Vůbec nevím, jestli jdeme dobře, vole, to je bludiště jak blázen.
jsem uvíc mezi tebou a jim. Ty vole, kámo. Rozumě, tady skříplý, pomoc. Tak to je úplně nejvíc, tady to na hovno. Jak se takhle skřípneš, tak seš v řiti. Veď? Jo, no to je proto jsem tam předtím chcípnul. Protože jsem se nemohl hnout ani. Tak to furt vede dál a dál, kde to končí, ty vole? Tak bych je tady. Tak ne. To je to fakt nemá konce, kam. Počkej, já tam byl konec? Ne. Já jsem šel jenom za tebou. Co mi kámo úplně spálil, divo. Zdráš ty kretény, se chcípneš. My navážeme zase tam na to, jak jsme byli, hele, daj bacha. Jsme jenom v obešli celý dokola. Víš to? A tam dole jsme byli, tam jak to končí? To byl konec, nebo to jsme tam nebyli? Nevím. Tyva ty lagy. To navazuje. Se zase vracíme. Tam ne. Tam se vracíš. Jo. Tam ne, doprčit. To je mapa tohle, tyhle. Nech je shořet, nech je shořet. Další runa. Etrun. Jen pomrknu. Čověče, takových run, co nám napadalo teď, co hrajeme, tak to mi nenapadalo za celou dobu jako. Ale je to mana regeneration, tak já si to nechám, jestli to nevadí. Jo, nech. Já ji mám taky. Thank you.
Neměli jsme projít tam tím červeným portálem? No tak asi poexpíme, víš co? Tam to... Tam to neuškodí, ale... Počkej. No, já jsem si myslel, že to takový tlačítka. Tak vidíš, to je, tady vidíš, že už v té době, když tohle vytvářeli, tak věděli, že to jednou bude na PlayStation. A nejde to od té doby, co udělali remaster? Ne, to je originál. Tyba, tak ty jsi tomu ubral jakože parádně, tyba. Tady jsou dvě. Ty má takový děl střelstvo vzadu. Máš dobrý krytí aspoň, víš co? Hej. Jo, jinak to, ani jsem se tě nezeptal, jak tě baví vůbec ta klasa? Jo, dobrý. Tady to, tohle je úplně na pohodu, protože tady aspoň něco dělám. Tam to jsem stál a čekal se. Jenom když teda jako nejsme v úzký ulice a nestojím za tebou. Jasně. Já už mám plno scroll aktivovat, víš, to já furt sbírám. Kdyby se potřeboval něco, třeba potky nebo něco, tak řekni. A udělám ještě tak portal. Já mám inventář plný potek. Máš nějaký ty, červený. Červený? No, který by se jako mohl postrádat, nemám žádný. Mám jenom modrý. Tohle se rozdělím. Tady se vracíme a je tam ještě jedna cesta. Já vím, já to jen takhle. To zabijím. Já to tady nemůžu nechat takhle, tyhle to. Moje svědomí mi to nepřežilo. To tady je. Tady byly snad mágové z celý mapy, ty vole. Tady to končí, ale otevřel jsem tady truhličky. Tak se podívej, jestli se ti něco bude líbit. Tady je stavka nějaká. Fastcast Frostnova a navyšuje to o kolik? Ta vantka, co mám, je furt lepší. To si vím, že k tomu mám ještě štít, veď. Ještě tady nějaká stavka. Jo, to je to, co jsem viděl na zem. To je taky. Jo, to je to. Já tudy. To je asi nic. Takže my asi fakt musíme do toho červeného portálu, ale...
Takže jsme ho vlastně našli hned na začátku a i tak jsme to celý proběhli. Ale tak máme XP za sebe. Jak za mnou běžili, ne? Tak jenom jsem slyšel, jak dělají tak dostávali těma plavenama. Čekej. Já bez těch modrých potek bych byl úplně v prdeli. A jsme se to prošli pěkně, hele, poexpili. Budeme to procházet nebo ne? Jo, máme expy. Pač, to vypadá, že to bude ještě růz. Máme, neboj, od toho to tady je. Stále. To, ať tě zase nezavadzám. Ale tady stojí stejně na to. Ty vůbec nepadají modrý potky, ty velmi sere. Nemáš nebo co? Už nemáš? No. Mám poslední dvě. Aha. Paráda. Protože ono je to vlastně prakticky ty potky modrý. I zároveň moje munice, že jo? Já prostě střílím a furt piju. Já jsem se já tý many tolik nespotřebuju, já spíš ten život, protože jak oni jsou na mě, že jo, na lepé. Tam máš modrou potku pak. Počkej, já si dám daj skill. Co to vede zase někam daleko, to je zase... Ale... Zase tak rozvětvený, ne? Proč to misuje? Je tady peněz. Tady je konec, si mohl jít sem, tady. Je poklad. Nepotřebuju. Tak sem ani nechoď. Je poklad, vole, že bys ti z toho, vole, upadl ven sám. Tak
Plus 4 energie a fire resist, ale počkej. Co dává tohle? To je zlatý a tady to potřebuji kvůli tomu strange. Tak nic. Takže to použiju až potom. Běžím za tebou. Tak jdu jenom ty mrtvoly tady všude. Jsi nějak hekal teďka, ty vole. No, on mi tam zapálil. Já jsem ho zapálil taky. Běhli dokola. Už konec, už můžeme jít do toho červeného portálu. Na těch schodech oni cukají tak divně ty postavičky. Jo, nejde to projít. Dobré. Nepotěším tě. Je to tam to stejný. No, tohle je jak ten pátý akt v Diablu 3, že jo? Musíme běhat z portálu do portálu. Jasně. No, ale teď mi řekni do kterýho. No právě. Jsou tady dva. A ty vole... Co? Po těch schodech jde strašně... A ty jsi šel dolů nebo nahoru? Do toho spodního jsem šel. Ty vole, to je mapa, kamaráde, ty vole. Čím těch portálů tady ne? Teď já nevím, do jakýho se asi vlez. Já vlez do toho, vylezeš tady u mě. Ne, nevím, jestli mám jít tady do toho horního, bych šel rovnou. Jo, oni jsou tady další, aha. Že vylezu tam u něj, jo. Jo, tak to je masakr tady. Už tam přišel akorát. Tady jsou další. No tak to je bomba. Takže to bude rychlý dneska, ty vole. Já jsem to nevěděl, že to bude nějaký bludiště, ty vole. Do tohohle? Asi jo. Jo, oni chtěli přiletět tam. Kdyby člověk věděl, že jde dobře, věď. Teď jsem to chtěl akorát říct, že my ani nevíme, jestli jdeme dobře nebo ne. Mám věřit, že jo. No, tak teď nevím. To já už vůbec nevím.
tady mi dochází mana úplně extrémně, protože tady je furt jedu bomby. Kontrol, řekni, že jdeme dobře. Ale teď se vracíme tady. Takže můžeme jít tam tudy. Ono se to podle mě bude zase propojovat taky. Takže jdeme zpátky. Tudy. Že, chceš mi říct, že kdyby tam jsme šli do jiného portálu, tak jsme to nemuseli procházet vůbec? Nevím. To vůbec nepadají modrý potky, jak je to možný? Tady už jsme byli. Tady to máme odkrytý. No a teď babo ráď, vole, kde jsme nebyli, vole. Tam jsme byli. Tam. Je znovu odkrytý. Tam odsad jsme přišli. No, tak tady někde, tak. Možná jsme neprošli třeba ty ulice. Tam ty ostatní. Všechny. Teď těch portálů bylo hodně, ty jo. Tady, našel jsem. Já ti udělám port. Jo. Já tady jenom zabiju to. A jdi přes město. Hm. Au. Já se mu koupím ty potky ještě, vydrž. Jo. A já tady mám elitku nějakou, jsem zmražený, jo? Takže paráda. Good day. Dobrý. Jo, a tady je ta kniha akorát. Vydrž, vydrž, vydrž. Čekám, čekám, čekám. Nebo se zase stane nějaký pruser, vole. My jsme, to byl ten poslední portál, my jsme neměli do toho, levýho, ale do toho pravýho. A my jsme přesně minuli ten poslední. Hello. A tím jsme se vrátili. Dobře, kde seš? Tady na volu. Ty schody debilní, vole. Aha. Seekers of the tomb of Tau Rasha. We'll find it through the portal, but know that the glow. Dobrý, můžeme. No a vidíš tady ty znaky? Mhm. No, to je co s ním. Tak nás to teďkom portne do toho. Počkej, neříš mi to řekni, až nalezeš. Na tu poušť. Tam bude tady ten, tady jak je na zemi ten kruh s těma znakama. A my budeme muset procházet ty dungeony a najít to místo, to poslední, co hledáme. Počkej, teď tě nerozumím. My půjdeme do dungeon, a jak to souvisí s těma znakama?
No tam jsou každýho toho, já nevím, jestli nás to nějak má navodit jako na ten znak. Jaký znak? Tady je několik. No právě, jestli jako ten quest nás má navodit na nějaký konkrétní znak nebo ne. Počkej, já se vyfotím, protože se tu... Já už se to právě vůbec nepamatuju, tyhle. Jo, a tady je... Tady je ten portál. Poslední. Jo. Hele, portneme se do toho, do města, protože... tam s náma chtěli všichni mluvit. Když jsem tam byl teďka. To já s nima nechci mluvit. Tady Boreček. How do I know? I've sold many. Horizon's urinal. When Tal Russia chose to. Já s nima nechci mluvit. Dobrý, už jsem ukončil. Ukončil i ten předposlední úkol, takže my jdeme na ten poslední. Dobrý, hele, tak počkej, jak seš na tom s výbavou? Já dobrý. Já asi taky. Já se ještě, když tak opravím u kovářky. Tak, a jdeme tam. Tu stavku jsem si ale nebral sebou. Jo, to si vezmeme, když tak až tam budem, portálem. No. Takže se portneme. No a jdeme to tady prohledat teda, no. No tak, tady je zlové skurvený. Tak zatím se nemá o co opřít, to je zatím to takový jako... Tohle bojová šranka. Jo, tady je stěna. Jo a tamhle ten symbol, už to vidím, nahoře. Jo. A my máme jít do toho s tím naším symbolem, jo? Jo. Takže tady ty procházet nemusíme. Ne. Mělo by to tak být. Jo, to je ten náš. Tak to bylo rychlý. Jo. Doufejme, že to tak vážně je, tak jak... Do něj šel z druhé strany, ne? To je nic. Teď už je to takový Diablo, jak už znám. No já jsem akorát chtěl říct, předtím to měl být nejtěžší ten. No a tady to je daleko horší, víš? A přijde mi tohle horší, no. No taky to nechápu, ty popisky tam. Armor. I can't carry anymore. Yeah, I'm so
Ty vole, do prdele jsem zahodil. Jak se jmenuje ta kniha? Jak máš v tom ty? Já ji tady zahodil někde, vole. Tome of Tome Portal, nebo Tome of Identify? Jo, tady. Co chtěl zahodit ten luk, tyvo, zahodil jsem tu knihu, ne, tyvo. Faster hit, fire resist. Ale zkus na tohle podívat, tohle by tě mohlo zajímat. Taky máš no, pravdu. Počkej, já si tady musím udělat trošku prostor. To je zatím rozkopu ty. Nevím, co je to poslední. Přeložit to poslední slovo neznám. No určitě to... Na sobě nemáš teďka zlatou tu, ne? Chestku. No to nemám. No tak si to oblikni a jdem. Nemůžu si to. Požadavky. Minus 20% požadavky. To je dobrý, no, požadavky. Tě hodně řekne. Ale ty máš nějakou auru nebo něco? Zaplou. Jo, to je od toho trotla, co s náma chodí. Aha. Tak. Tak jsme ready? No, snad jo. Vole. Tyjo, tam by to bylo jedovatý přímo s těma dverma. Tady poťah na manu. Tej vole, nechoď tam, nechoď tam. No, nechoď. Tam bylo asi 10 z těch... Já jsem to viděl, no. Těch elektrických. Ty vole, oni nepadají vůbec... ...dílovací ty lahvičky. Vole, jak to odsýpnul, ty, jak se tam... Když oni někdy bývají v tom, to je v těch vázách, protože je dobrý je nějaký prostě vždycky rozbít. Ale teď tam padlo něco zlatýho. Štít. Hele, a to vypadá, že bude magický. Jo, to je pro paladina. Vidíš, a to padlo z vázy. Tak
Tady máš hodně, hodně potek, kdyby si chtěl. Ty chci. Tady na manu se válí ještě. Než to řek, tak si víš sebrou. Dobrý, tak tady nic už. Dobrý den. Tam jsou dveře dál, aha, já jsem si nevšiml. To tady docela rozsvítilo, ne? Decentně. To máš na manu? Co na manu? Jo, tady. Ty vole, za ně sloupem, já jsem úplně rozjel na ně taký raketomet, ty vole, on je za tím sloupem. To bylo dobrý. Krásně nás to otrávilo. Hořeli, ne? To bych tomu nechal koupat pěkně. Tady někde je, jo, tady vzadu. Ty jsi mi to sežral? Já myslím, že se můžu vždycky napít všichni od toho. Ne. Aha. Jsi většině zelený, ty vole.
Tak tady nic. Tyjo, tohle je další budiště, tyjo. Já jsem zapomněl ukázat tady tu lokaci v téhle staré grafice. Z toho chvíli také zapnu v tom. Čuva záda. Dobrý. Rozdíl je úplně neuvěřitelný. Ano, to někdo sebral, kde on je tady. To zase za sloupem, ty. Mapa, kámo. Jak se na tom spotkama? No, zatím ještě mám pomalu, ale jistě docházejí. Řekni, tak půjdem, tak půjdem na trhy. Tak jdem tady teda. Tady si představ, jak tady v těle těch katakombách, kde bloudíme jako... Tamhle dole ještě nám kousek chybí, to vypadá. Tady v těch katakombách, jak tady bloudíme, takže bys tady byl s tím svým summonerem, co si to předtím, ty vole. To by bylo parádní? No. No, hele, jsme tady. Aha. Zase až na konci, víš co? No tak teď konstejrek musíme pro tu stavku. No jo, ale zase, že jakoby to ne. No, zase no. Až na konci, ty. Tak jo, jdeme první, já se rovnou koupím ty. Už tady bude boss fight. Chceš ty, modrý? No. Já ti modrý můžu rád. Těch já mám teď momentálně hodně. Tak, tohle ti můžu podarovat všechno. Tak v tom případě já už nemusím do toho krámu. A tak opravíme se, no. Když já jsem moc zavěfasoval, tyjo, to bylo docela na pohodu. No a ve třetím aktu už bychom mohli mít zase větší opasky. Approach and let's trade. Tak. Beru tu stavku. Až to budeš, tak to, já to tam strčím, jo. Jo. Tak, seš ready?
Jsem tu. Jseš ready? Nejsem. Ale strč to tam. Džuznu. Je to tady, kámo, je to tady. No a já jsem renafasoval, ale jenom jsem se tam objevil. Dávám do ní, co můžu, kámo. Já musím odběhnout. Ty jsi cibnul? Ne, jenom jsem musel odběhnout, pač mi dává neskutečný kotle. Že on najednou šel na mě, víš? Ty vole, protože já jsem či... No prdele. Musel jít až za tebe. On jsem... ho tam chvíli držel ten můj kompanion. Já ho nemůžu trefit jak to, no, jak s ním točíš. Já vím, že ale musíš to, já vím. No už bude. Ne asi. Kámo, co z ní padlo? Meč. Stekera. Další meč a nevím, co je pilum. Co to je ten pilum? Voštěp. Aha. Já se podívám na ten meč, jestli není to magický. Ne, není. To je dvojručák, mám pod... Jo, tamto. Tak to nám toho moc nepadlo, ty vole. No hlavně nic jako potřebného. Sakra. Nevadí, hlavně jsme zabili, jdeme dál. Tady někde. Kam jsi šel? Tady. Vem ten meč. Já no jsem, ke mně se už to? Nevejde. Jo, aha. Počkej, tak víš co, hele, počkej. Já nemám opasek naplněný. Jdeš? Tak, dobrý. Jdem. Jo, splnil se nám druhý úkol teďka, to mi to tady jaká informovalo. Tak jak jsem ti to říkal, no. Ty vole, co to tady je? Hele, ty rel, kámo, co? Ty reále znáš přece, ne? Jo. Myslím, že můžu pokecat. Dej to do starý grafiky, kámo. Takhle si ho pamatuju já. Takhle si ho pamatuju. Ježišmarja, ty tam není vidět. No, a já si ho pamatuju takhle. A takhle vypadá úplně úžasně. Tak vypadá fakt úžasně. Tak, Jirky. Takže do toho portálu mám jít, jo? Počkej, já se tady prozlídnu, u ní. Jo. U ní. Já jsem čekal, aby jsem si mohl pokecat já s Tiarelem. Tiarelem. Já vím, sorry. Se mi motá jazyk. Tiarelem. No, on to taký debilní, jo. Já tady koukám, jestli tady jsou nějaký, vole, poklady, víš? Co tady jenom nějaký červy? Ale v té staré grafárně, kámo. Ale přesně takhle, já si to pamatuju, ne? Já jsem tady byl. A viděl jsem taky toho Tyraela. A já úplně, wow, to je úplně hustý, to je úplně nejvíc. A přitom úplně grafárna, úplně cože? Tak já jdu dovnitř, už, jo? Jo. Máme si promluvit s nějakým Jerhin. Jerhin, kde je vole? Tamhle, u toho paláce. To je ten. No. Je, oni se mu chtějí mluvit i tady ty kreténi.
On ti chtěl říct, já seš dobrý, zabelzol. Můžeme slavit. No. Teď jsem mám problém s nějakým meshiv. Jsou jména, tyjo. Meshiv je ten dole u té lodi. U lodi, jo, tamhle. By měl být. Ten nás pak zaveze do dalšího aktu. Čau, Meshive. Greetings. I'm Meshiv. Jaren tells me I should take you east. Jo, sail east. Hele, tak to, tak ještě tady, hele, úkol jsem nám splnil, takže máme hotový akt. Já bych dneska ještě navštívil ten třetí a tím bych to ukončil. Co ty na to? Teď bude určitě nějaká zase cutscéna, takže přátelé, jdem na to. My companion drew in the dank, cold air of the tomb. It seemed to strengthen him. I stood in the doorway between light and dark. What was left of my sanity implored me not to enter. But that voice was just a whisper now. As we worked our way down, deeper and deeper into the crypt, I began to see a change in my companion. He seemed to be gaining strength. I could hardly see in the gloom, but my companion seemed to know the way. We came at last to a great hall. Companion hadn't been gaining strength. He had been losing what was left of his humanity. He moved with demonic speed, and then you appeared. The beast contained herein shall not be set free, not even by you. Thank you.
I have. I ran. Good day. Přátelé, opět úplně luxusní cutscena prostě od Blizzardu. Nicméně přátelé, já doufám, že jste krásně bavili při dokončení tohle druhého aktu, před námi je třetí akt. Pro dnešní díl je to teda všechno, já vám děkuju za vaši pozornost. Za mě to byla jízda, tady to bude zase jízda číslo 3. Pokud se vám to samozřejmě líbilo, tak mi to můžete sdělit buď do komentářů, nebo mi dát like, nebo mi napsat do komentářů i váš názor, poznatky, zkušenosti z té hry. A já se na vás budu těšit zase u dalšího dílu, kde začneme tady ten třetí akt. Mějte se krásně a nazar.